posledních 58 vteřin, který tady uvidíme. Ale přesně tak, Jury se tentokrát nemýlí. No a bomba položena navíc, Destiny Stinks. Stinks ještě za jednoho, co se tady pokazilo, jak to, že se dostali takhle na klouč. Tady je Pekin, který dokáže vyčistit Valencia v pitu, navíc se otáčí i proti Fidovi. Cestošák, ale je to Blogis, který se prosadí jako další a bude pokutovat, aby už mu tam někdo pomáhal. V tuhle chvíli je Blogis poslán k zemi, ale Luko to dokáže zalepit, dokáže napravit tu svoji drobnou chybu, triple kill. A bude hořet, Valencia musí rychle ven. Tady je Blogis, který ukončí jeho cestu. No Blogis posílá se mu přímo do semifinále Vodafone mistrovství České republiky v počítačových hrách. Za mě je to řeší, Bicik prvý to získá, ale druhý už tam nepríde, Mangus to zachraňuje, no a Mangus musí být tým hrdinom, který to pošle do jedenáctky, ale to se nestane. On si tu nedává pozor a Shock zakončuje mapu Ancient v obrovském štýle.